Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Vyjeli jsme s Petrem opět do východního Slovenska, ano, k Ferimu Tomášovi. A my jsme tady byli 1.3. Ano. Ty jsi tady... Začátkem března. Začátkem března. Natáčeli jedno video. První porost, první video. Ano. A ty jsi tady neměl špatně založený řepky, ale měl jsi tady jezera vody. Tady přímo na poli ne, ale na velký nadbytek vody to byl taky. V podstatě tohle si nám říkal, že je odrůda Rohan. Ano. A já jsem takovouhle hezkou řepku ještě letos neviděl, se přiznám. Vypadá moc dobře. Snažil jsem se ty rastliny vyživovat hlavně cez listovou výživu. Základ na jar dostalo, ale byl to iba liadok a trochu vigoru kvůli síre. Potom tu išiel bor viackrát, asi trikrát spolu, asi 3 litre, vrátane zimy je 5. Potom tu išla horká soľ, molybden, fungicid išiel na jar, topsin, dá sa povedať, že na ten spodok. Potom na čas išiel efilor a na čas išiel tilmor. A teraz je tu v pláne piktor. Jako jel si tady plnou intenzitu, že jo, ale jak jsme se bavili, cena vysoká, takže nebyl důvod nějaký šetření u řepky, že jo. A mně se líbil tak i ten vigor, protože jsme viděli zrovna dneska ráno deficience. Několik řepek, který měli kolik síry. Hromadu dasy a prostě ty deště tu tady proplavily. Jo, jo. Tak byly to pozemky velice svažitý. A... Promiň, já tě přeruším, ty jsi to zničil. Nezničil, jenom jsem to ořezal. A byly tam 4 metráky dasy, ale hned v únoru. A evidentně ta síra buď se proplavila do větších hloubek, nebo se z těch kopců klidně mohla slejt, protože, nebo smejt, vy tady máte ty srážky velice intenzivní, tohle jaro, že jo? To je skoro masakr, bych řekl. Myslím si, že niektorí zabudajú, že dusičnany, sirany, iony vápnika sa premývajú alebo prepravujú. Veľce sú mobilní, stejne ako vápnik, třeba horčík trochu. Takže to byl lehký problém, ale u tebe to tady jako vůbec nehrozí. Za prvý tady máš mnohem těžší pole, že jo? Nebo těžší půdu, ano, a presne, máš tady placku. Na tomhle ten vigor jsem viděl v Polsku na polních dňoch a chcel jsem to len vyskúšať kvůli tomu, že... To má zdraví. Relativně zdraví. Tady je nějaký lehký náznak dole, taková... Možná jedna larvička, ale jinak na letošní rok to vypadá velice dobře. Před chvíli jsme zrovna stáli v porostech, který jako byly mnohem víc napadený. Tohle krásný stav. Já si myslím, že Škocové tu už boli 1. marca, keď ste tu už boli, len hovoril som aj, ktorí pole boli neprejazdné, alebo čas by sa dala prejsť, čas ne, a zase to je také. A vy ste tu měli masivní nálet, co jsme viděli někde tady, to byl konec, vy říkáte marca, konec 3. měsíce. Začátek dubna. No, takže ty to tady, je vidět, že jsi to tady stihnul vystřelit. Tohle vypadá moc dobře. Ty jsi říkal, teď máš plánu poslední vlastně přejezd, pravděpodobně, ano, že jo, poslední. Chcel by som tu spravit piktor, no. A k tomu nějakou síru ještě. V takovémhle porostu určitě bude důležitý ten fungicid v letošním roce. Ta půda je vysoce nasycená vodou a ve chvíli, kdy se oteplí, tak určitě bude velký tlak rýžovky. U nás je problém hlavně toho, že teraz kvůli obmezení, které vydal UKSUP, tak nemůžeme měšat fungicidy s ničím, žádný insekticid, žádný fungicid, jako myslím, len jednozložková. Rozumím. Ani v nočních hodinách vůbec? Nějak bližše to nešpecifikovali, takže... Že přece jenom ty tak mixy jsou nebezpečný přes den, ale mimo letovou aktivitu včel. Ono ani ne po 8 hodině, ono někdy je to až třeba po 9, ale tam je problém to, že musí skončit letová aktivita včel. Teď tu je třeba. Teď ještě tak lítaj, přestože není úplně jako pěkný počasí, ale lítaj. A u nás se končí nebo povolení je do 11. večerní hodiny, že jo? Ano. Takže člověk by si myslel, že v půlnoci, v 1 ráno, ve 2 ráno jsou krásné aplikační podmínky mnohdy, ale aplikovat nemůže, jo? Aby vlastně nedělal něco proti zákonu. Ano, to jsem čítal ty. Jo. Časové a ty jsi tady postupně vlastně používal i 3Dčko. Jsem ještě zabudol. Ta listová vyživa, 20% roztok, takzvaná ta špinavá voda. Tomu 3Dčko zvyšovaná dávka 20% roztok močoviny nebo damu? Ne, damu. To močovina by to zabil. Ne, se ptám jako. No, ano, děkuji. Tomu jsem dal ještě horkou soli. Zase to nejsou velké dávky, jak by byl velký výkon postrekovača. Vypadá nádherně, no. Takže jako určitě si teď ohlídejte poslední přejezd fungicidu v těch řepkách. Já jsem to len robil kvůli tomu, pardon, že skáčem do reči, lebo
tá pôda bola chladná, vykyvy teploty, raz je cez 20 stupňov, potom sú v noci prízemné mrazy a tie rastliny ako keby nereagovali na to, čo dostávajú cez korene. A samozrejme pri tejto intenzite to nestojí pár eur. Jinak ohlídejte si šešulový škůdce, sem tam už nalítají krytonosci šešulový, tady v té oblasti třeba východního Slovenska jsme prakticky žádného nenašli, ale co jsem viděl už v západních Čechách, tak jsou. Jako mnohdy nejsou překročený čísla práhu škodlivosti, ale už v tom porostu se nachází. Takže možná i na tohle si dát pozor. A... Krytonos je odcestoval na činí do Čech. No, děkujeme. My ti moc děkujeme, protože k tobě si chodíme doplnit vzdělání. A to říkám se vší vážností, protože jsi agronom jako opravdu vyšší třídy. Děkujeme. Já taky.